Ahoj, tady Martin Hrnáč. Spousta degešáků, morgošáků a jiných vylízaných individuí se ptá na internetu, kde bydlím. Ale to já vám přece neřeknu, ještě byste mi strčili kára do hubí. Ale proč točím tohleto video? Tohle už bude poslední. Já si přece nedělám srandu z Romu. Já si dělám srandu z debilních, vymaštěných, úplně mimo degešáků, kteří mi třeba napíšou ty česká svině. Halo, to mi napsala nějaká holka, která je z Teplic. Teplice jsou přece v Čechách, ty mínžo jedna. Já vám něco řeknu. Asi se vám to nebude ti poslouchat, ale já vám to povím. Vy všichni vymaštění degešáci, morgošáci, kteří se neumíte chovat, kteří křičíte na ulici, kteří ponižujete ostatní lidi, kteří se neumíte chovat, kteří nechodíte do práce, kteří kradete, děláte vostru všem slušným Romům, který kvůli vám, kvůli vám mají mnohem, mnohem těžší život. A vám se to nelíbí poslouchat. Já vím, že se vám to nelíbí poslouchat. Takže mi klidně můžete napsat do těch komentářů, co si o mě myslíte a můžete mě vyhrožovat tím že mi prostě dáte kulku. Ale já jsem Martin Hranáč, já jsem buzerant. Já potřebuju nejméně dvě kulky. <laughs> Aby mě to aspoň trochu bavilo. Ahoj.